do školského systému přinášíme hravost, interakci a pozitivní chování. To je totiž to, co nás nejvíc trápí v dopravě. Náš stát se v uplynulých letech téměř výhradně zaměřil na restrikci, pokuty, poplatky a my máme pocit, že tím se nic nevyřeší. Že daleko lepší je větší část obyvatel motivovat k pozitivnímu chování a potom ten restriktivní aparát, ty sankce použít jenom na ty takzvané piráty. A to vnášíme do toho školského systému. To, co je nové i pro naše školy, je, že jim nikdo nediktuje, jak to mají vyučovat. Mají dáno jenom, co by se měli ti studenti a žáci v jednotlivých ročnicích dozvědět. Je to na zodpovědnosti ředitelů, jak v rámci svých školních vzdělávacích programů to zařadí do výuky. Já bych se chtěl zeptat, jestli nějakým způsobem zohledňujete poskytování první pomoci ve výuce, především v těch krizových situacích při dopravních nehodách. Nemyslím tím toho základní, ale myslím například, jak správně vyprostit osobu nebo jak se chovat, když to vozidlo začne například doutnat. Nebo... V podstatě to jsou témata, která si myslím, že by ani žáci na základní škole neměli řešit. Oni by především měli řešit to, jak sehnat pomoc. Takže my je učíme hlavně to, jak mají reagovat, co mají dělat, kam mají volat a jakým způsobem se mají chovat. Já jsem myslel pro ty žáky na těch středních školách, který už nějakým způsobem můžou fundovaně poskytnout první pomoc. Něco takového se nechystá? Víte co, u těch středních škol ta situace je poměrně jiná. U středních škol existuje více než 370 rámcových vzdělávacích programů pro každý obor vzdělávání. A v některých oborech vzdělávání se prostě ta dopravní výchova jako taková ani nemá šanci řešit. Tam se řeší především v případě, že ti žáci získají potom řidičské oprávnění v některých těch oborech, ale samozřejmě ta první pomoc tam určitým způsobem zařazená je. Je to i v povinném penzu toho vzdělávání. Městská část Prahy 8 je hrdá a potěšená tím, že si ministerstvo dopravy, konkrétně pan ministr dopravy Žák, vybral pro tiskovou konferenci, na které oznámil novou koncepci dopravní výchovy právě zařízení základní školy Glovackého na Praze 8 a především naše opravdu unikátní dopravní hřiště a unikátní výukovou místnost, kterou máme.